Ahoj, milí diváci, vítám vás u dnešního videa. Jak vidíte okolo mě, tak tentokrát z lesa za mnou jsou krásné břízky. A v dnešním videu vám ukážu, jak si rychle rozběhat PAP 8. Použijeme k tomu Docker. Rozhodl jsem se toto video natočit proto, abyste si právě to PHP mohli rychle připravit v té verzi 8 a začít zkoušet. Použijeme k tomu nástroj Docker, ale můžete to řešit jinak. Například koukněte na moje video, jak do Linuxu nainstalovat různé verze PHP. Já jsem Josef Jebavý, sportovec, filozof a IT konzultant a těší mě, že koukáte na dnešní video. Nezapomeňte dát like a kliknout na odebírat, protože pak vám budou chodit automaticky informace o mých nově zveřejněných videích. Pokud jde o Docker, tak již jsem připravil image, kde právě PHP verzi 8 je připraveno, takže díky tomu začít používat PHP pro vás bude velice jednoduché. Připravil jsem i image, kde je základní konfigurace web serveru, tak abyste pouze spustili ten image, lépe řečeno z toho image spustili kontejner a mohli začínat projekt, který je ve frameworku Nete nebo Symfony. Takže si zapněte počítač a jdeme na to, jak pár klikama do klávesnice nastartovat web server s PHP 8. Jdeme na to. Pokud je o připravené Docker image, tak tady na GitHubu jsou zdrojové data, Docker filey, z kterých se ty image buildí. Takže tady je základní image s Apachem. Podle toho se ten image vybuildí. Obdobně se pak buildí image, které obsahují konfiguraci pro projekt, který je ve frameworku Nete a Symfony. Samozřejmě tady je odkaz na videonávod, jak začít s Dockerem na Docker Hubu, a tady je videonávod, jak začít s Dockerem. Tady už jsem na Docker Hubu a jsou tady mnou připravené image. Samozřejmě pro PHP 7.3, 7.4, 5.6, včetně imidžů, které je připravený pro projekt v Symfony a v Nete. A jsou tu teda i projekt imidže pro 8, PHP 8, s konfigurací pro Symfony a pro Nete. Tady si můžeme rozkliknout tenhle ten kontejner. Tady máme podrobnosti. Můžeme to takovýmto příkazem si ten image stáhnout k sobě, takže Docker pull je vidět, že je stažený. Stejně si můžeme stáhnout i ten image třeba tady pro Symfony. Ten máme taky stažený. Musíme tady i to Nete. Ten je evidentně taky stažený, takže to máme stažené, takže pak to vlastní použití bude relativně rychlé. Jsem tady v nějakém adresáři, zatím tu nic nemám, takže si tady vytvoříme adresář, dejme tomu PHP 8. Tam se přesuneme a můžeme ty image i s tou danou konfigurací spouštět ručně. Tedy například nějakým takovýmto příkazem. Tady musíme teda uvést plnou cestu. Tak, teďka nevím. Asi není ten image pomenován.
Ale to je jedno. Právě protože zadávat to takhle z konzole je to složitější, protože to musíte pamatovat, tak nejjednodušší způsob je vytvořit Docker Compose YAML. Takže si ho tady vytvoříme a zadám tu nějakou konfiguraci. Pomenujeme to web server. Vyjdem tady z image tohoto, kde teda máme konfiguraci nebo nainstalovaný web server s PHP 8. Container pomenujeme asi takhle. Když bude toto, ještě tam připojíme volumu, kdy teda ten lokální adresář připojíme do var www.html. Aspoň to já doufám, že přesně tam to má být. Teď asi nejsem úplně jist. Tady to teda ještě porovnám, aby to správně fungovalo. Tady máme porty, čili budeme používat jak HTTP, tak HTTPS, kdy ta 80 poběží na našem lokalhostu 8081 portu a HTTPS na našem lokálním portu bude dostupná na portu 8082. Tak a uděláme Docker Compose App. A já tady mám teda nějaký testovací kontejner připravený. Takže ho asi smažu. Tak ho pomenuju. Tady ho pomenuju jinak. To bude nejlepší. Tak. Takže se nám spustil. Můžeme si to tady vypsat. Vidíme, že běží a že teda na portu 8081 nám to poběží. Tak. A přepneme si do prohlížeče. No a máme tam samozřejmě dostupný tenhle ten soubor, mačtený v tom aktuálním adresáři. Ale zkusíme tam nakopírovat soubor info.php. Pomenujeme ho index.php a tento soubor samozřejmě obsahuje příkaz info.php, takže se dozvíme, jak ten web server máme nakonfigurován. Jo. Se musím nakopírovat tady do toho adresáře, abych tam byl správně. A tady už vidíme teda výpis info.php, takže vidíme, že tam máme PHP verze 8. Tady jsou cesty ke konfiguraci, je tam použit web server Apache. A tady máme, co nám to podporuje, že jo? Takže například i to HTTPS-ko. Tady jsou nějaké konfigurační hodnoty. A tady vidíme informace o modulech. Takže mbstring, libxml, mysql. Proč to mysql i? To je pro komunikaci s databázíma SQL. Takže si to tady můžeme projít a případně zjistit, jestli nám ty všechny parametry vyhovují, pokud víme, že potřebujeme nějaký speciální. Takže tímto jsem vám ukázal, jak si spustit Docker container, kde teda budete mít připravené běhové prostředí pro PHP 8. My však pravděpodobně budeme používat nějaký framework PHPčkovej, buď Symfony nebo Nete. Takže pokud jde
Monete, tak příkazem Composer Create Project. A tady máme cestu, kde je teda takový základ nete. A do adresáře nete si ten projekt vytvoříme. Composer musíme mít lokálně nainstalován, aby jsme mohli ty data stáhnout. Jak vidíme, tak se nám tady stahuje nete tak nějak v nějaké verzi 3, konkrétně teda 3.0. Já mám dojem, že už je možná novější verze, která využívá výhod PHP 8, ale ten Composer stahuje dle toho, v jaké verzi PHP běží. Takže až bude mít PHP 8, tak se bude stahovat novější verze. Tu máme ale v tom Dockeru, takže si připravíme Docker. Tak, my jsme teda v adresáři PHP 8. Tak to nevadí a ten Composer si tady překopírujeme do toho nete. A to nete si tady nakopíruju v adresář vejš, ať to mám trošku pozořádek, takže tady jsme vyzkoušeli už kontejner, kde je prostě PHP 8. Tady budeme chtít zkoušet ten Docker kontejner, který je připravený pro nete. Takže tady použijem image, který se víceméně jmenuje stejně, jenom tady připíšeme nete. To je tenhle image. Takže tam připíšeme nete. Je pak dobré teda tady v tom Docker Compose YAMLu si nastavit například environment proměnnou netdebug 1, podle které budeme poznávat, jestli to nete běží v debug módu, si chceme, aby se automaticky zapínal. Je možný, že už tam máte nějaké rozpoznávání, jestli běží v Dockeru, teďka nevím. To můžeme vyzkoušet. Konfiguraci jinak necháme úplně stejnou. Tady jenom pomenuju ten kontejner jako dvojku, aby se nám opět nebyla jména. Tak, a dáme up. A došly nám IP adresy. Takže nějaké sítě jsem smazal. Když nám to tady snad naběhne. Tak, a nabíhá nám to. A opět by to mělo běžet na stejném portu jako předtím. Když se tady přepneme a píše nám to tady nějaký error. A debug mode se nám teda automaticky nezapíná. Co my teďka uděláme? Dáme Docker PS, tím zjistíme, který kontejner nám běží. A dáme Docker exe interaktivní bin bash, takže by se nám měla spustit konzole v tom Dockeru, to vidíme. A jsme přímo v tom adresáři, kde má být ten projekt, to díky tomu, že máme nastavený ten workdir. A můžeme se kouknout tadyhle do logu. Já už teďka vím, že co je vždycky potřeba udělat, je dát zapisovatelný adresáře log a temp, protože proto tam ani není teďka log a pak to nejspíš už bude fungovat. Takže dáme change mod all plus write na adresáře log a temp a r jako rekurzivé. A vydá, už tu máme základní funkční framework nete. Samozřejmě budete potřebovat například připojit i další služby, minimálně databázy, takže je potřeba v tom Dockeru dokonfigurovat i, abyste měli tu databázi, ale ten web server a to PHP tam už má podporu napojení na MySQL databázi, takže s tím už nebudete mít jistě problém. A teďka to teda vypnu.
A ještě si obdobně ukážeme, jak to bude s tím symfony. Takže se přesunu o adresář níž. Vtisním si obrazovku, možná zvětším písmenka. A opět pomocí kompozoru tady stáhnu projekt symfony. Projekt se nám stahuje, samozřejmě chvíli trvá, až těch komponent je víc a už je stažen. Já jsem ten adresář akorát měl pomenovat symfony, ať to máme názornější. Tak příkazem move. Skopíruju tam hned ten Docker Compose, ať ho tam máme jako základ. A uděláme to jenom dvě změny. Vyjdeme tady z jiného image, který už má konfiguraci proběh symfony. Ten se jmenuje pomlčka symfony a tady ten kontejner, tady mu dáme číslo 3. Ten environment, ten tady nepotřebujeme, nebo tam můžeme stavit nějaký jiný, který by se spíš jmenoval symfony, to je ale jedno. Podstatné je, že to symfony samo, myslím, pozná, že to běží v kontejner. Ne, v tom symfony, možná je to pozná, ne, teďka nevím, ale pomocí souboru .env si tady můžete nastavovat, jestli to má běžet v debug modu, což je tadyhle ten přepínač up and dev. V produkci tady musí být teda prod. Ale ta konfigurace se dává do... S tečkou tam něco vidět. Ta konfigurace se ale dává do .env.local. Ale pokud by vás zajímalo symfony podrobnějíc a víc, tak koukněte na moje video, jak začít používat symfony. Takže máme připravený ten Docker Compose, tak můžeme dát up a nastartuje se nám. Takže jak vidno, kontejner už, image byl stažen, tak se nám jenom vytvořil kontejner, který se jmenuje Docker 3 pomlčka PHP a opět na stejném portu na localhostu nám tentokrát poběží symfony. A vida, máme tady symfony ve verzi 4.4.17. Můžeme tady mrknout třeba na dokumentaci. Já už mám teda dojem, že už je symfony novější, a to verze 5. V současné době, kdy máme prosinec roku 2020. Quick tutorial. Takže tadyhle potřebuje symfony minimálně PHP 7.1. Jak to má s podporou PHP 8, nevím. A tohle je teda dokumentace k verzi 5.2. Takže tam máme staženou starší verzi, ale to je v tuto chvíli jedno. Docker exec. Víte, opět se dostaneme do konzole toho kontejneru. A můžeme dát composer upgrade. A měly by se nám stáhnout novější balíčky, hlavně balíčky, které budou právě podporovat PHP 7. Evidentně to ale trochu trvá a taky bych řekl, že to bude žrát trošku ramky. No a tady vidíte, že teda některé balíčky tu 8. nepodporujou. Tak co? Tak to tady vypnem. Tady to taky vypnem. Ale zkusíme si tady pustit. No zase to nete. Ten kontejner, kde máme připravený nete.
zkusíme tady dát Composer Update. Tady by se nám to podle mě mělo něco vyaktualizovat, protože v tom kontejneru máme PHP 8. Ale evidentně není co aktualizovat, tak se jenom kouknem, jakou tu máme verzi PHP. Je tu PHP 8.0.0RC3. Tak, tady si zase můžeme pustit tu welcome stránku, jen tak mimochodem. Takže, tolik k dnešnímu videu. Ukázal jsem vám tedy, jak si rychle, v podstatě zapsáním konfigurace do jednoho souboru, tak pak jedním příkazem spustíte kontejner s PHP 8 a můžete tam provazovat aplikaci v PHP 8, nebo rovnou použijete kontejner, který má i konfiguraci pro spuštění aplikace, která je napsaná ve frameworku Symfony, anebo Nete, takže pak nemusíte řešit vůbec žádnou konfiguraci toho web serveru, prostě jenom použijete image a spustíte ho a můžete zkoušet vaši aplikaci, pokud je vnete, tak pod PHP 8. Doufám, že jste se v tomto videu dozvěděli něco nového a naučili něco nového a úspěšně jste vyzkoušeli PHP 8. Pokud vaši kamarádi používají PHP, tak jim pošlete odkaz na toto video, ať se taky mohou kouknout na to, jak začít používat, nebo lépe řečeno začít zkoušet PHP 8, ať jsou připraveni na upgrady svých aplikací. Mějte se fajn a u nějakého dalšího technického videa zase. Ahoj!